Tolik more házet. To vymenit co měl už, ne? Dělej, já už nebudu jezdit, já se nebudu. Kolik kilometrů? Nezajímá, můžeš vozit. Tak to jsem si naložil možná. To je kokos! Co dělá? Tak si to vyvaz, to naložím. Teď si ťažký kokos. Pojď si to naložit. Ani věda, nevládem. Já tady tolik kilometrů. Chceš tak to vyměnit? A tu si svoje vyhátal. Dost. Jdem. Pozdravuj tam. Pozdravuj tam strajdu.